Ahoj dámy a pánové, vítám vás u nového faku. Tentokrát dotaz, který dostávám poslední 10 let, pravidelně. Různí lidi v různých dobách mi ho píšou. Netýká se hudby, ale jelikož moje hudba mluví o drogách a závislosti, tak se mě lidi ptají, jak přestat s drogama. A obzvlášť se s tím trošku roztrhl pytel v poslední době, kdy jsem před víc jak měsícem účinkoval v Sober Boys podcastu, v rozhovoru, kde jsem mluvil o abstinenci a o své drogové minulosti. Kdy vlastně já už 10 let abstinuju. A říkal jsem, že to bude naposledy, co o tom budu mluvit, protože už to pak nebude relevantní. A ukázal se, že to je pravda, protože samozřejmě na Instagramu bouchnul reel, kde jsem srovnával trávu s hrákem. Mělo to 300 000 views, strašně moc hejtů se na mě svalilo za to. A musím říct, že doteď mi tam lítají notifikace, jak to někdo lajkuje, nebo komentuje, nebo něco. Což je pro mě po dlouhé době taková virální zkušenost, ne úplně příjemná, ale vzal jsem si z toho dost pro sebe. Už jenom v tom, že ten samotný rozhovor na mě měl takový terapeutický účinek a vlastně jsem si uvědomil, že už o těchto věcech ani nemám mluvit, nechci mluvit a nemám co k tomu říct, protože už jsem od toho tak vzdálený, jsem tak dlouho čistý, že už to nemá absolutně význam. Ale samozřejmě, jak říkám, 10 let se mě lidi ptají, jak přestat s drogama a pokaždý na to jdu nějakým způsobem, tak si udělal takový obecný video. Jinak samozřejmě tráva není jako herák, jestli vás to zajímá. Já jsem trošku musím nasypat popel na hlavu Sober Boys, protože ty chrýly jsou často trošku mimo kontext, ale co se dá dělat, takový jsou upoutávky, jsou to reklamy na ten rozhovor, a když byste si pustili samotný rozhovor, tak já půl minuty potom tam říkám, že jsem byl v léčebně, kde jsem byl pouze v tu dobu s trávou a neměl jsem žádný abstinenční příznaky, zatímco heráci měli příčerný abstinenční příznaky, to znamená, že samozřejmě, že herák není jako tráva. Já jsem jenom mluvil o tom, že v průběhu těch 6 let denodenního užívání marihuany, kdy na začátku samozřejmě mi chutnalo jídlo, všecko, jo, měl jsem všecko v cajku, bylo mi dobře, bavilo mě to, tak jsem se dostal párkrát do bodů, kdy prostě jsem celý den neřešil nic jiného než tu marihuanu, to znamená, já jsem ráno vstal a jediné, co mě zajímalo, bylo jít ven a sehnat trávu. A vůbec jsem neřešil oběd, snídaní, večeři, proto jsem říkal, že jsem pak, můj celý koloběh denodenní se točil okolo trávy, netrvalo to celou dobu, trvalo to v určitý fázi, možná to souviselo s tím, že jsem bral i jiný drogy, ale v těchto dobách jsem byl jenom na trávě a řešil jsem jenom jí a ničila mě. Možná jsem jeden z mála, kdo to tak měl, s tím naprosto souhlasím, je to moje zkušenost, proto jsem to popisoval. Každý mu dělá tráva něco jiného, je to každýho věc. Heroin je samozřejmě jedna z nejtvrdších drog, chemických, syntetických, nedá se to srovnat. Je to úplně něco jiného. Jen chci říct, že v podstatě takhle se člověk může upnout na jakoukoliv drogu. A mně se to stalo s tou trávou, proto jsem to říkal, řekl jsem to špatně, podal jsem to nešťastně, uznávám, jo, to hodinu jsme tam mluvili z patra, kdybych to měl nějak jako nacvičený, tak to řeknu samozřejmě jinak, bohužel bylo to tak, jak jsem to řekl, tráva není jako herák, ale mně se stalo s trávou to, že jsem jí užíval jako ten feťák, jo, prostě na nic jiného jsem nemyslel, a pak jsem večer přišel, byl jsem spokojený, že mám ještě gram na spaní. Pak jsem se najet z toho a ráno jsem měl prostě sračku nebo zácpu, to jsem tam říkal. Ne, že jako má tráva účinek jako herák, to je blbost samozřejmě. Tím bych to uzavřel. A pojďme k té věci, jak přestat s drogama. Protože samozřejmě
dost lidí, co si poslechli ten rozhovor, nejenom ten reel, tak se mě... Dokonce dvou jsem teďka aktivně řešil jako léčebnu, jo. A některý to posílali svým přátelům, že to řeší s jejich dětma, protože samozřejmě já a mý přátel už jsme ve věku, kdy třeba někdo má jako velký děti, což je hustý. A řešil jsem to tak různě. A v průběhu těch 10 let na to odpovídám pořád. Je to velmi jednoduchý. V moment, kdy mi píšete, ptáte se mě, že máte nějaký problém s drogama nebo něco, tak ten problém máte. Pokud jste si to nepřipustili, tak už jste si to měli připustit dávno. Další věc je, smažky nebo alkoholici nebo gambleři, obecně závislí, hodně trpí na sebelítost. A kolikrát mi přijde, že ty lidi mi chtějí napsat, aby vlastně, protože slyšejí ty věci jako varny, pervitinu a tak dále, který jsou strašně starý, a chtějí nějaký soucit. Ten já vám nedám. Zasraný smažky, a to vám vždycky řeknu. Jo? V momentě, kdy nemáš na nájem, nebo máš děti a ty vole, prodáváš drogy, nebo prostě jo, takhle riskuješ se svým životem úplně zbytečně. Jo, nebo cokoliv. Tak chceš prostě vůl nebo kráva. To je potřeba si uvědomit, to je potřeba vědět, když mi napíšete. Tak já vám udělám tady to, že vám řeknu, že jste volové. Ale pozor, já to nemyslím jako urážku. Principem je, že tohle udělali mě určitý terapeuti, určitý kolegové spolupacienti, hlavně v léčebně, moje rodina a tak dále. Ta intervence je strašně důležitá. To znamená, když jste třeba v léčebně, záleží jakýho máte terapeuta a tak dále samozřejmě, ale mně pomohlo to, že mě rozbili. To znamená, čelil jsem mnoha a mnoha lidem, kterým mnohokrát říkali reálně, upřímně, jaký jsem čurák, jak jsem patetický, jaký jsem loser, jak jsem to všechno posral. A já v tom jsem se jako rozbil. A pak jsem se dokázal dát dokupy jinak, znovu a líp. A podle mě to funguje. To znamená, já vám dám maličko takový jako reality check, že jste zajebaný smažky a prostě jste lůzři. Prohráli jste, posrali jste to, nedá se nic dělat. Tam není východisko, že budete brečet, že vám někdo pomůže, že vám někdo dá peníze, že vás někdo obejme. Ne. A teď se dostáváme k tomu hlavnímu, jak přestat s drogama. Je to strašně jednoduchý. U mě, pro mě fungovala a doporučuji to, je prostě léčebna. Tečka. Nebo celý léčebný proces. Pokud s tím nemáte zkušenosti, začněte tak, že půjdete do nejbližšího drogového centra v každém větším městě. Jestli mi napíšete, dělal jsem to mockrát, napíšu maila do toho centra, objednáme vám schůzku, není problém. Jo. Zavoláte si tam cokoliv. A... Ideálně jít do léčebny. Je jich v Čechách hodně, já samozřejmě mám zkušenost s jednou, ale vícekrát, a to je Červený dvůr, který můžu doporučovat, můžu dám za něj ruku do ohně, pomohli mi tam, je to tam skvělý, je to historická budova s obřím parkem, jsou tam skvělí doktoři, terapeuti, personál, skvělí lidi, většinou se tam dostávají skvělí lidi, nebo jako prostě nestane se, že byste tam si s nikým nerozuměli. A samozřejmě lidi mi říkají, ale já nemám 3 měsíce tohle, já mám pejska, já mám rodinu a tak dále. Tam nejde o to, že... Nebo já na tom nejsem tak špatně. Tam nejde o to, že teď na tom nejste špatně, nebo teď nemáte čas. Tam jde o to, že vy obětujete teď 3 měsíce, 4 měsíce, 6 měsíců. A koupíte si tím svobodu v budoucnosti, kdy byste na tom byli třeba hůř. Jo. Já to nechci zapředávat, ale situace jsou různý. Třeba chlast funguje tak, že vlastně chlastáte nárazově a tak dále a pak se třeba spijete v 50, v 60 a tam už to není zastavit. Jo? To znamená, já proto i nepiju. Ne, protože bych to nedokázal kontrolovat nebo měl problém s pitím. Nikdy jsem problém s pitím neměl, ale vím, že kdybych pil nárazově trošku,
tak mi může ve 40, v 50, v 60 hrozit to, že tam už to nezastavím. A rozvede se se mnou žena a tak dále, to nechci, takže já nepiju vůbec. Ani nehulím nic prostě. Takže opravdu léčebná, no, to znamená doléčování, léčebná komunity jsou fajn, ambulantní léčebná se dá, prostě začněte někde, nějaký drogový centrum, nějaký terapeut, psychiatr, psycholožka, není to nic špatného, to lidi tady o to jsou, studují na to školy, potkávají se se stovkama, tisícama podobných případů, není se co stydět, naopak, je to nějaká pomoc, i kdybyste nevěřili tomu, že vám to pomůže, může vám to dát nějaký nový zkušenosti, nějaký nový náhled, jo, to znamená, já ne, že bych nevěřil na to, že nejde přestat samotnímu. Ano, vy se můžete vydetoxifikovat, vyabstinovat doma, sami. Prostě jak ve filmu v Trainspottingu, jo, prostě dáte si detox, přestanete, držíte, abstinujete. Ale většinou ten drogový problém, ta závislost má nějaký prekurzory, už když jste byli v dětství, něco vás k tomu prostě vedlo, jsou tam nějaký vnitřní problémy, nebo vnější problémy, který tím, že jenom přestanete, tak jako neodstraníte. A zatímco ta léčba je v tomhle důkladnější a hezky vás jako tak jako obnaží a zase navleče, jo. Takže o to spíš jde, že jakoby ze sebe sundáte ty nánosy toho všeho, nejde jenom o tu samotnou abstinenci, nebrat perník, jako jo, takový to, hele, 2 měsíce neberu perník, jako asi jsem za vodou, jako jo, ale ne, máš furt problémy, máš furt deprese a tak dále, není to úplně ta správná cesta, proto říkám, ta odpověď je jednoduchá, ale je čemna. To je všechno, co bych vám doporučil. Když tak se klidně ptejte, napište mi, to je jen tak obecně.